První holka známá kouzelnickému světu byla žlutá. Nikdo nevěděl, odkud se vzala, ale každý slyšel o její legendární síle. Holky se zmocnil černokněžník jménem Rul. Někdo tak mocný a tak zlý, že se nikdo neodvážil zastavit jeho ukrutnou nadvládu. Ale jednoho dne bylo vytvořeno spojenectví mezi dvěma znepřátelenými světy. Lidé a skeletoni spojili své armády a bojovali s Rulerem. Ztráty byly moc velké, ale boj úspěšný. Ruler padnul. Později byla hulka rozdělena na dvě části. Jedna pro lidi a druhá pro skeletony. Obě části byly ukryty, aby se už nikdy nikdo nezmocnil takové síly. Časem se historie žluté hulky stala legendou, pak pohádkou. A dnes si to už skoro nikdo nepamatuje. Skoro nikdo. Druhá část je skryta tam, kde se ukrývají vězni. That's how I know that.
nejlepší chytači z Latonek. Měl jsem tam být já. Vražda v Bradavicích. Student poslán do Azkabanu. Udělal jsem nejhorší chybu ve svém životě. Nikdy jsem nechtěl, aby se to takhle stalo. I když to byla nehoda, tak zabil jsem ho. Jak jsem to mohl udělat? Jsem jenom hnusný vrah. Já jsem přemýšlel, že prostě uteču, ale byl jsem zvědavý, kdo to je, co tady pohledával. Rozhodnul jsem se ho následovat.
Nejchytřejší věc by byla utéct, ale cokoliv ta žlutá věc je, ten vrah si pro ní přišel a já pochybuju, že s dobrými úmysly. Tak jsem se to rozhodl vzít a ochránit to před ním. A tak jsem zachránil svět. Skoro. Konečně.